Starosta Libor Střecha společně s místostarostou Ondřejem Fialíkem přijali úspěšné sportovce uplynulé sezóny. Týmům i jednotlivcům poděkovali za reprezentaci města. Hodonínští sportovci jsou v posledních letech čím dál úspěšnější. Týmy i jednotlivce, kteří v uplynulých měsících dosáhli významných sportovních úspěchů, přijalo vedení města na radnici, kde jim poděkovalo za reprezentaci. Určitě jsem za to rád, moc jim fandím. Opravdu je to perfektní reprezentace našeho města a ty úspěchy se opravdu dosadili. Postoupili hokejisti, fotbalisti, veslaři urvali zase obrovské výsledky, vyhráli na primátorkách, stolní tenis, jako už klasika, ale samozřejmě spousta práce zatím, tady Jasmína Voldánová, takže jsme za to moc rádi, ale i ostatní sporty, které reprezentují, tak moc jim fandíme a my sport podporujeme a jsme rádi, že nás takto reprezentují. Pamětní list byl v letošním roce připravený pro Jasmínu Voldánovou, která reprezentovala Českou republiku na mistrovství Evropy ve Španělsku v uměleckém fitness, fotbalový klub Hodonín, který vybojoval postup do třetí celostátní fotbalové ligy. Neméně úspěšný byl i sportovní klub stolního tenisu, který slavil úspěchy jak v řadách jednotlivců, tak družstev a dařilo si i veslařskému klubu Hodonín. Z letošních pražských primátorek osmi veslic si v kategorii juniorů v čisté klubové posádce přivezl vítězství. A dobrý rok má za sebou i A tým SHKM Hodonín, který postoupil do druhé ligy. My jsme měli od začátku ten nejvyšší cíl, kádr tomu odpovídal, takže jsme si šli celou sezónu zatím a dobře to dopadlo. Diváky jsme na tribuny nějaké na to playoff přitáhli, bylo jich docela dost a jsme to nečekali, takže úspěšná sezóna a jsme rádi za to. Starosta města Libor Střecha si od hokejistů převzal nový dres, ve kterém budou drtiči v příští sezóně nastupovat. Dárek dostal i od stolních tenistů.